taky nemáte rádi reklamy v televizi? A co takhle 5 hodin reklam v kuse? Máme pro vás PlayStation na zrkamu žroutu, speciální reklamní show, kde jsou vybrány ty úplně nejlepší reklamy a pečlivě jsou seřazeny za sebou. Je to velká party, která není jenom o reklamách, je to taky o hudbě, je to o doprovodném programu a budete se bavit celou noc. PlayStation na zrkamu žroutu je v pátek 20. února na Flédě, tak přijďte.